Ahoj děti, strana označená I, plný kruh, je zakončena pátým cvičením. Co pak je zde za zadání? Přečti sloupce. Sloupce si připravíme pomocí interaktivního cvičení. Nebojte, nic nám nebude utíkat, rychlost nula. Budeme číst společně, tak jdeme na to. Pi.

si sí, síla. Fajn. Slova ještě zdokonalíme pomocí motýla. Tak, opět společně. Pi la. To je buď nářadí, anebo dívka měla skleničku s vodou a pila. lí. Pa, druh stromu, dokonce je to náš národní strom. Lípa. Mí. Sa, nádobí, které nalezneme v kuchyni. Mísa. Sí. La. Někdo, kdo, když unese něco těžkého, tak má velkou sílu. Síla! Tak, jsme připraveni? Já si myslím, že ano. Tak proto nyní přerušíte video a cvičení přečtete samostatně. Ještě se vraťte. Děkuji. Pro kontrolu přečteme ještě jednou společně. Pi. Pila. Lí. Lípa. Mí. Mísa. Sí. Síla. A ještě jednou pouze slova s důrazem na první slabiku. Dupněte tím hlasem. Pila, lípa, mísa, síla, výborně. No a máme zvládnuté i páté cvičení.